vydávali za 21 velštou za ten výběr kategorie, tak si zrovna něco udělal s hamstringem, se zadním stehnem. Ale v tom okamžiku zrovna mu dali smlouvu na hraní za Pontypool a klubové auto. David Bishop, ten trenér nový, chtěl moc, aby Lenny hrál, ale věděl, že nebude moc hrát až do října nebo do listopadu. A klub ale nám zareagoval tak, že mu chtěli vzít kontrakt i to auto. Tady trenér David Bishop řekl, ne, postavil se za Lennyho a řekl, necháte mu smlouvu a bude jezdit dál autem. A od listopadu až do konce sezóny jsem se vyléčil a měl jsem štěstí, že se mi dařilo. A dostal jsem se dokonce do toho výběru kategorie Wales 21. A takže jsem hrál 6 národů za ty mladíky velšské a položil 17 pětek v té nejvyšší lize velšské. A taky 9 v poháru. A byli jsme v televizi, když naživo, když jsme hráli proti Llanelli. Dal jsem dvě pětky. Ale bez toho, že ho ten trenér podržel už v listopadu, tohle bych tím nikdy nedokázal, protože ten by mě vyhodil. Takže na konci této sezóny potom mě 4 velkokluby chtěli přetáhnout. Newport, Everwell, Llanelli, Fonzik. Takže všechno vlastně to mohlo být úplně jinak, pokud by tam nebyl ten jeho trenér, který vyšel. Od roku 1980 do